Kamu čau lidi! Ani nevíte, jak dlouho... Reálně teďka tady začnou vrtat, super. Ani nevíte, jak dlouho se tady štvu s tím, jak to prostě udělat tak, aby to bylo na štířku, abyste... Nepadej. Abyste viděli, co je přede mnou. Přesně tady ten počítač. A dívejte se, kde mám klávesnici. Tady mám klávesnici. No já mám takový prostě počítač, který je úplně šunkový, bude kvalita úplně a dá se mu odpojit prostě klávesnicem. Takže je to teď jak tablet, dám tam klávesnici, ale prostě normálně to můžu ovládat, prostě tady mám myš. Asi bych si někdy mohl před videem uklidit, no, na tom stole. Tak, jsme v Monbazu a můžeme začít novou hru? Můžeme. Takže dáme YouTube série. A jelikož je to můj asi třetí svět, tak 3. YouTube série 3. A můžeme se vrhnout přímo do hry. A teď se mi to asi půl hodiny bude načítat. Jo. No, tak tady to mě úplně nezajímá. Takže jsme ve hře. Nedělal jsem se hard mode, protože jednou jsem to zkoušel a zdechl jsem po pár minutách. Protože jsem neměl jídlo, protože mi splesnivil. Takže jsme ve skvělém světě Monbazu. Já bych prvně začal tím, že asi posekám nějaký stromy. Já jako zkušený hráč Monbazu, protože na Monbazu mám nahráno asi 270 hodin, což za mě je docela dost, tak vím, co dělám. Takže mi nemusíte radit. Jo a tady štval se stativem, nebo jako stativem. Jakože jak vyřešit to, aby ten můj telefon držel, bez toho, abych ho musel já držet. Já samozřejmě mám doma stativ, jo, ale jediný problém je, já jsem je mohl, já vlastně nožnice nemám, že ta prostě část, která ti má držet mobil, se mi urvala a následně ji můj táta vysál. Takže já jsem musel udělat to, že jsem vzal hrnek a ten stativ jsem otočil a ty nohy, tak oni se dají nějak prostě upravovat, tak těma nohama jsem zachytil ten mobil. Takže jo no. Já tady natáčím už 3 minuty, což jako nevím, tady to asi přeskočíme, takže jo, tady je moje hromádka. Teď to musím nasekat a naložit prostě do auta. Takže tak. Máme nasekáno a teď jenom naložit do auta. Máme naloženo a jedeme k Francisovi. Takže a pokud se ptáte, proč netočím koloběžky, vlastně se neptáte, protože pravděpodobně si člověk, který nikdy na mém kanále nebyl a vlastně si našel tady to video, klikl se na něj, protože se nudíš a já si říkám, proč jsem se ještě nezabil. No nic, jsme u Francise a dostali jsme krásných 314 korun. To je velice nádherné. Takže jo, pokecat Francisem, to bych taky mohl, že? Já mám ručku a odjíždíme auto, super. A do komentářů mi klidně můžete napsat nějaký tipy, že co bych mohl tak udělat. A jestli chcete ještě nějakou jinou hru, natáčení, nevím, třeba GTAčko, Minecraft, mě to je jedno. Ale pokud to bude hra, kterou nemám a stojí to třeba 1000, tak vám pěkně na to seru. Já teď pojedu asi do města pro nějaký věcičky. Viděl jsem pár dílů u Houseboxe a nejvíc mě se zaujalo ten konek, takže možná ještě dneska stihneme upravit konega. A vlastně, proč s ním takhle?
Včera jsem byl na očkování a cítím se úplně na hovno. Takže nejsem venku, nudím se, takže natáčím video. Upřímně chci se zabít, protože vole, se cítím úplně na hovno. A možná tady to video vyjde až za třeba půl roku, protože mě nebaví editovat a trvá mi to hrozně dlouho. Takže pokud chceš být můj editor, napiš mi do komentářů, ale je mi jasný, že jsi taky línej editovat videa a nebudeš za to dostávat ani korunu, takže mě nikdo nenapíše. Takže jsme ve městě skoro a já si vezmu bramboru, protože je tady zdarma. A já potom si zajdu koupit ještě na benzínku něco, se podívám. Takže jdu si naložit bramboru a možná bych si mohl koupit nějakou dekoraci nebo něco. Do mýho baráčku hnusnýho, který ani není baráček, je to nějaký karavan. No nic, jedu. A jsem tady. Dobrý den, pane Jokosi. Jsem zapomněl vypnout motor, tak mi vyžer třeba celou pravou nádrž. Nazdar, my se dlouho neviděli. A dejte mi vědět, jestli chcete i jako videa z mého normálního serveru, kde prostě mám už vytvořenýho Koeniga, mám javorovou továrnu, co? Mám továrnu na javorový sirup, a nebo jestli chcete, abych tady mohl zapnout čítat a dělat tady píču. A můžete mi říct, co bych tady taky mohl koupit. Já momentálně tady nic moc nekoupím, javorového sirupu mám dost. Koupil jsem si nůžky, maximálně tak. Ty ani nevím, kam už jsem hodil, protože jsem totálně blbej. Či nehodil jsem je náhodou do auta? To asi ne. Já hodil, já jsem blbej. Takže na motor bohužel nemám. A můžete mi říct, co tady mám koupit. Já si tady koupím... Jo, pumpičku bych si mohl koupit, že? No a dneska zprovozníme ještě to bávo. Ale můžeme dělat... třeba tady to můžu koupit. To může být velice dobrá dekorace. Doufám, že si to jak nešroubuje. Jednou jsem to zkoušela, vypadlo mi to z auta, takže a už jsem to v životě nenašel. Nevím kvůli čemu. A můžete mi dát radu, do jaký barvy si mám dát prostě auto, protože já absolutně nemám tušení. Jestli to má být třeba růžová, žlutá, světle modrá, modrá, zelená, červená, bílá, anebo černá. A nebo úplně něco jiného, protože třeba zlatá, no to nevím, protože tady si můžu prostě namíchat nějaký barvy. Jako barvu prostě random si tady můžu to namíchat, takže mi můžete do komentářů napsat, v jaký barvě bych si měl udělat auto. Já jdu domů. A řeknu vám, už budu doma. Jo, jenom tak pro info. Třeba pokud budete chtít nový díl, tak tady dejte aspoň 1 like. A dejte tady 3 lajky, na minulém videu jste dali 4 lajky. Takže příště natočím video z pump tracku, bohužel ne z gutovky, protože jste nedali 5. A můžete se těšit na nový videa. A počkej, jo, na ten pump track nejspíš pojedu ještě s mým chábrem. Jo, kanál dám klasicky do popisku, jako vždy. A jako upřímně, tady to video na 10 minut natáhnout bude lehčí, než jsem čekal. Ale já vlastně nemusím jít na 10 minut, protože ani z toho nic nevydělávám, protože mám 68 odběratelů. OK, jsem tady u mého hnusného karavanu, tady mám svoji bramboru a v příštím díle mám v plánu najít prostě, jak to říct, tak trochu PKčko, podezřelá květinka a no je taková zelená, no. Já tady můžu nechat tu bramboru. Tady máme svýho Koeniga. Jo. Takže kde máme svoje zase? Tak. Druhá. Kde? Tady.
No jo, a hned je to krásnější. Takže já tady zasadím ještě brambory. Vodičku zalejeme. A já si ho uložím asi tímhle, teda pokud tam mám něco nabitýho, já mám tam. Zavolám mámě a rozloužím to s váma. Takže zvedni to. No, dobrý. Takže já se s váma loučím s tady tím krásným konigem z mámu, se kterou právě volám, ale právě jsem dovolal. A u příštího videa zatím čusík.